Blázni, 500 korun, takový obrovský střely. Jste fakt praštěný, já nevím, co mám říct. Já nevím, co mám říct, moc děkuju, hoši. Nemám peníze, už žádný donaty. Já díky moc, hoši, děkuju moc. Teď zasneme, OK. A musím vám, jo, mám nápad, to jsem chtěl už udělat minule. To je teprve začátek, vole, hovno, to už je hotovo, jako. Kdo z vás, když už jsme, dobře, jsou prázdniny, lidi jsou doma, lidi mají prostě volno teďka a rád bych, jelikož lidi mají rádi hororovou atmosféru, tak jsem vymyslel plán, okej. Všichni chcete horory, tak já vás na hororu, půjdeme na Outlast, ale počkejte. Znáte ty pořady o duchách, kde natáčijou, jak najednou napadli nějaký dům a týpka tam ovládá nějaký duch v rohu místnosti a on mluví, vole, on mluví nějakým duchovním nátěrem a říká, že je v něm najednou nějaký duch nebo něco takového. Díváte se, víte o těch pořadech? Víte o těch pořadech? Znáte ty pořady? Znáte je? Tak já jsem se naučil mystifikovat tenhle pořad a rád si zahraju na tady ten pořad, OK? Takže mi dovolte tenhle pořad trošku, řekněme, zahrát, jelikož jsem dobrý herec. Zahraju vám režiséra, kameramana a týpka, co jsou v domě, posedlí, OK? Tak jo, začneme. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u téhle fascinující atmosféry. Bohužel, všude kolem nás jsou duchové. Kameraman je připosraný, borec je připosraný, všichni jsou připosraní. Slyšeli jste to? Bacha tamhle, zrovna ten duch si asi uprd. Kurva, teď jsem se málem posral, ale nevyšlo mi to. Ale tamhle zrovna Tondu napadá nějaký duch. Ovšem, vidíte ho na ty kameře, zabij ho. Bohužel to nejde zubnout. Já jsem posedlej, pičo, moje manželka je posedlá, ty vole, já jsem posedlej, vidím červeně. Pozor, ale Tonda v rohu se nějak divně pohybuje, podle mě ho napadl nějaký démon, zkusíme mluvit s tím démonem v rohu místnosti. Dobře. Jirko, jsi v pohodě, hned to přijdu kam, jsi v pohodě. Jirka je posedlej démonem, zkuste, dámy a pánové, vidíte to, tohle je naprostý důkaz, Jirka je posedlej démonem. Buď to má strčený balán v prdeli, nebo je posedlej démonem, ale podle nás je posedlej démonem. Zkusíme zjistit, co se to démonovi odehrává a jaký má nápady. Démone, jestli jsi tady s náma, zaklep třikrát do zdi. Démon! Hned to přištuši, démon nemůže s náma komunikovat asi klepáním, ale jenom zvracením, nějakým zvláštním zvracením. Ovšem je to důkaz, že v našem Jirkovi je kurva démon. Zabereš to, zubni to. Já to nemůžu zemnout, kámo, za mnou se něco pohlo, ty vole, za mnou se něco prdlo. Bude si úplně usene. Slyšeli jste to, to je ektoplazma, teče mi z prdele ektoplazma, to je jasný důkaz, ty vole, démonů, že mi z prdele teče ektoplazma. Teď se připohčuje se režisér, připohčuje se ten týpek posedlej démonem a všichni, vidíte to, co se vám to děje v kalhotech? Mně se to taky děje v kalhotech, ty vole, vidíte to, co se mi děje v kalhotech? To mi se to taky děje, jsme posedlí démonama. Ovšem, realita je taková, že se všichni připochtali. Kurva, vidíte to, ty démoni nás normálně posedli, ty vole, bude si tam honí v rohu místnosti, dívejte, co ze mě leze, to je normálně ektoplazma, ty vole, ta ektoplazma se posedlej démonem, kurva, do prdele. Takže jo, dámy a pánové, dávejte si bacha, na zasraný démony jsou všude, hlavně když kadíte, vole, po řádný čočkovce, to máme démona každý.
Hoši, Cetkono Ado King, pěšte se to Ado King, prosím, přijaj si ma na stream, Ado TV, jak si mě mám přijat na stream, brácho, vůbec nevím, jak si mám přijat na stream. A Cetkono Mr. Dave 09, jak si jmenuje tvůj mikrofon, please, jmenuje se ten, Bakvaláň. Ne, kecám, jmenuje se USB mikrofon, brácho, děkuju moc. Dobrý, takže jdeme na to. Zapínám Outlast, Demon Nastav Outlast, zahraju si to úplně chvilinku, protože se na to úplně...